Vítám vás v dalším videu. Na tomhle videu vám ukážu, jak v Excelu v tabulce odstranit duplicitní řádky, což je dotaz, který dostávám opravdu hodně často. Pokud se podíváte tedy na tu tabulku, tak tady mám dva řádky, které jsou naprosto shodné. Mám tady teda dva duplicitní řádky. A aby to teď bylo všechno dobře vidět, jak s tím budu pracovat, tak jsem si schválně oba dva ty řádky obarvil žlutou barvou. Nicméně udělal jsem to ručně. Já budu chtít potom Excel, aby mi ty řádky bez ohledu na tu barvu našel sám a ten druhý řádek, který je tedy stejný, mi odstranil. Pokud tohle to budu chtít, tak na to tady je jedna funkcionalita, jeden prostě nástroj, který tady Excel má přímo k tomuto účelu. A najdete ho na kartě data, kde je tady ikona pro odebrání duplicit. Tady tady mám jako takhle malinkou, takovou v podstatě zapadlou ikonu, ale to je tím, že mám malé rozlišení. Kdybyste měli větší rozlišení monitoru, tak by se tahle ta ikona odebra duplicity zobrazila podobně velká, jako je třeba tady ta ikona text do sloupců. Tak já kliknu tady na Odebra duplicity a protože jsem měl označenou pouze jednu jedinou buňku v té tabulce, tak Excel na základě té jediné buňky odhadoval, co je celá ta tabulka jako souvise vyplněná oblast, což tady odhadl dobře. A tady v tom okně se mě ještě tedy ptá, jestli data obsahují záhlaví, samozřejmě můžu i to záhlaví zahrnout, ale asi ho nebudu chtít zahrnout, takže ponechám zaškrtnuté to data obsahují záhlaví. A tady dole mám všechny sloupce té tabulky, všechny jsou zaškrtnuté a pokud jsou všechny zaškrtnuté, tak tenhle ten nástroj bude vyhledávat ty duplicity, které jsou ve všech sloupcích dohromady. To znamená, že pokud budu mít řádky, které jsou naprosto shodné ve všech buňkách, ve všech prostě sloupcích, tak teprve se to bude považovat za duplicitu. A to je přesně to, co já tady v tom případě potřebuju. Takže vlastně v tomhle okně nemusím zaškrtávat vůbec nic. Jediné, co stačí udělat, je kliknout na OK, a vidíte, že tedy opravdu mě to odstranilo jeden duplicitní řádek, dám OK a vidím, že tady ten druhý žlutý řádek se opravdu smazal. Co kdybych se tady ještě v tom prvním žlutém řádku, kde mám Benešovou, stejně jako v předchozím řádku, tu Benešovou taky přejmenoval na Alenu, jako je v tom předchozím řádku. Tak já si Lenku přepíšu na Alenu. Tak teď tady mám dvě Aleny Benešové, které jsou tedy ženy z ČR, ale liší se pouze datem narezení a telefonním číslem. A co kdybych já chtěl odstranit všechny lidi, kteří mají stejné jméno a příjmení bez ohledu na všechny ostatní údaje, co, co tam o nich jsou? Tak potom bych zase kliknul tady na odebrání duplicit. Pokud bych samozřejmě ponechal zaškrtnuté úplně všechny sloupce a dal OK, tak mi to neodebere vůbec nic, protože prostě už tam není žádný zcela duplicitní řádek ve všech sloupcích. Ale pokud na to kliknu znova, a místo těch všech zaškrtnutých sloupců dám tady zrušit výběr a zaškrtnu pouze příjmení a křesní jméno, tak mi to právě bude hledat tu duplicitu pouze v těchto dvou sloupcích, tudíž pouze ty lidi, kteří mají stejné jméno a příjmení, tak pouze ti budou považováni za duplicitu a budou odstraněni. Nebo respektive ten každý další, kromě toho prvního záznamu, který má to dané jméno a příjmení, už bude odstraněn. Takže v tomhle případě, když dám OK, tak ta druhá Alena Benešová, to je ta žlutá, mi zase zmizí. Tak já dám OK vidíte, že tedy mi to zase odstranilo jeden řádek nebo jednu hodnotu a opravdu tedy ten žlutý řádek zmizel. Ještě jedna věc, kterou bych tomu mohl říct, já to dám ještě zpět, co kdybych tady tu Alenu pojmenoval s malým písmenem, že bych napsal Alena sice, ale to počáteční písmeno by bylo malé, přestože samozřejmě správně je velké, ale hlavně ta druhá Alena ho má velké. Co by, ta, co by tady to odstranění těch duplicit udělalo? taky by mi ten řádek odstranilo. Takže já znova kliknu na odstranit duplicity, znova dám zrušit výběr, zaškrtnu pouze příjmení křesní jméno, dám OK a vidíte, že mi to opravdu odstranilo opět teda ten žlutý řádek. Takže Excel nerozlišuje velikost písmen a to i tady v tom nástroji pro odstranění duplicit. Já doufám, že tohleto video bylo užitečné, že se vám líbilo, jako obvykle, pokud ano, tak budu rád, když mi dáte like a pokud znáte nějakou ještě jinou možnost nebo používáte jinou možnost k tomu, jak odstranit duplicity, tak mi to určitě napište dolů do komentářů.